Zdravím lidi, vítám vás v mém světě příběhů a nočních můr. Pojďme se spolu trošku odreagovat na vlně strachu. Poslední lov smrtky. Vstoupí dovnitř bez zájmu o svět. Tvářím se uvolněně, skrývám dychtivost a nutím se tvářit znuděně. Zvonek nade dveřmi zazvoní, když se zavrou dveře a dovnitř vstoupí skupinka 4 teenagerů. 3 dívky a 1 chlapec. Skupina mluví tlumeně, zatímco se prochází po mém obchodě a studuje záhadné předměty, které zavání okultismem. Ačkoliv lidi často přitahují síly, které nedokážou pochopit, těch, kteří se pustí do rituálních výzev mých předků, je málo. Můj obchod je však ideální k tomu, aby přilákal i těch několik málo. Jedna z dívek přistoupí k pultu, aby si se mnou promluvila. Promiňte? Předstírám zájem. Ano, slečno, jak vám mohu pomoci? Víte něco o Ouija deskách? Vím o nich všechno. Mladí jako vy mají tendenci si z takových předmětů dělat legraci. Dívčiny kamarádky se kvůli tomu vzadu v obchodě už klíbnou. Přesto ti, kdo si s nimi hrají, ten zážitek málo kdy opakují. A jsou samozřejmě i tací, kteří nemají to štěstí, aby si to zopakovat mohli. Dívka nad tím přemýšlí, proč ji tedy prodáváte ve svém obchodě? Usměl se. Kdybych jí řekl pravdu, považovala by mě za vtipálka a rituál by nepodstoupila. Tak zalžu. Jsou to předměty, které se přímo vážou k místům, která je lepší nechat na pokoji. Kdyby někdo zmíněné předměty zničil, ocitl by se v nejtemnějších spletencích osudu. Ze své podstaty musí tyto předměty existovat, aby udržovaly rovnováhu světů. Ach, jak to hltají a s tak vážnými výrazy. Dívka, která se mnou mluví, je obzvlášť uchvácená. Experimentovat s předměty, jako jsou spiritistické desky, může být i prospěšné. Když nic jiného, mohou pokořit ty, kteří se vysmívají věcem mnohem mocnější, než jsou oni sami. Podívám se na dívčiny přátele. Takže říkáte, že raději proklejete jiné lidi, než abyste byl sám proklet pro vyšší dobro? Zeptá se dívka. Přikývnu. Chápeš to rychle. Dívka mi podá Ouija box a já ho projedu skenerem. Co s tím chceš dělat? Kontaktovat někoho blízkého? Dívka pokrčí rameny. V opuštěném skladišti severně od města zabili kluka z naší školy. Chceme zjistit, jestli tam jeho duch ještě přebývá. Strašidelné věci. Dívka se zasměje. Velmi strašidelné věci. Hej, kámo, řekne její přítel přehnaně agresivním tónem. Ano, kámo, odpovím. Kluci jako on se vždycky při pohledu na hrozbu zhroutí jako první. Jejich vůle je slabá, jejich mysl chabá, zranitelná vůči sebemenší odchylce od autority. Taková je většina lidí, ale někteří víc než jiní. Ta deska není prokletá, že ne? Otáčím deskou v rukou. Odlepím malý proužek pásky, otevřu krabičku a ukážu jim ji. Tohle, mládeži, je jen lepenka, dřevo a trochu skla. Není to prokleté, ale prokletí provádíte vy. Kdybych vám měl dát jednu radu, řekl bych vám, abyste tuhle desku a všechno, co s ní má něco společného, nechali na pokoji. A co teď? Chystáte se nám prodat bylinky na zahnání zla? Chlapec se uchechtne. Ukážu na police s bylinami v zadní části obchodu. No, to bych mohl. Chcete nějaké? Radím vám, abyste si je vzali. Prostě si tu Ouija desku koup, Mary, řekne chlapec, napůl se zasměje a odejde z obchodu. Tehdy se rozhodnu, že tenhle bude první na řadě. Dívka Mary se na mě zdvořile usměje a řekne. Omlouvám se za ně. To já se za ně omlouvám, řeknu a pokrčím rameny. Mary zaplatí a já jí podám box s přáním hezkého zbytku dne. Právě když dojde ke dveřím, zavolám na ní. Slečno? Ano, zeptá se. Tady mám tu něco, co byste si mohla chtít vzít. Ach, ale mně už došly peníze. To nevadí, je to speciální nabídka. Rád se ke svým slušným zákazníkům chovám slušně a usměju se. Musím si dávat pozor na svůj úsměv, už jsem lidi odradil kvůli jeho domnělé křivosti. Mary však nic z toho nevycítí a vrátí se k mému stolu. Ta dívka je tak upřímná, tak naivní, že se musím držet, abych nevyprskl smíchy. Předstírám, že prohledávám police za sebou, natáhnu ruku a v ní náhrdelník.
Amulet, můj požehnaný dar. Ukážu ho dívce. Amulet je jednoduchá šňůrka, na které je připevněný malý kovový havran. Vypadá zednářsky a venkovsky, dokonalý soulad. Tomuhle se říká požehnaný havran. Je to prastarý amulet, který nosili kelčtí kněží, když bojovali se zlými duchy. Amulet sám o sobě je vyroben z jednoduchých materiálů, ale nechali jsem jich v Tibetu požehnat několik. Měl by tě ochránit, kdyby se stalo něco zlého. Něco zlého? Znovu pokrčím rameny. Duchové jsou náladoví, říše na onom světě je záludná, takže je dobré být připraven. Natáhne ruku. Přijímáš ten amulet? Samozřejmě, že ano. Sevřu kolem něj ruku. Přijímáš ho? Ano, Ježíši, přijímám ho. Cítím, jak se vytváří pouto a znovu se usmívám. Tentokrát dívka ucukne, i když nevědomky. Děkuji vám, spěšně vyjde z obchodu. Padnu na židli, úlevně si povzdechnu a zasměju se. Opět se na požehnaný dar sesypali jako kapky deště v bouři. Za ta léta jsem toho dokázal hodně. Jsem hrdý na své úlovky, hrdý na své lovy. Dnešek, nebo spíš velmi blízký dnešek, totiž oslavím hostinou. Démona nikdy nespatří dřív, než jim skočím po krku. Démoni se neobjevují z ničeho nic. Ani jejich existence není něco protiprávního, co ignoruje pravidla přirozeného světa. Naše existence je do značné míry promyšlená, dokonce nutná. I když je nás málo a naše práce není natolik podstatná, aby změnila běh dějin, pověsti o nás udržují lidstvo v obraze. Nejíme lidi, někteří z nás ano, ale ne proto, že bychom to potřebovali jako potravu. Lovíme a právě zabíjení nás živí. Naše těla přeměňují tento akt na energii. Sladkou, sladkou energii a veselí. Naše způsoby lovu a přípravy kořisti se také liší. Každý z nás má velmi svazující smlouvy, které nám nedovolí dělat, co se nám zlíbí. Abychom mohli být lovci, musíme být silní a rychlí a především inteligentní. To jsou vlastnosti, které nejsou snadno dané. Je třeba si je zasloužit, vyjednat. Musí se obměňovat. Já, Egeramon, pracuji velmi svérázným způsobem. Jsem obdařen schopným tělem, ačkoliv nemohu ulovit každou kořist. V každé skupině, po které jdu, musí jeden člen přežít. Proto ten amulet, požehnaný dar. Dar pro člověka, který přežije a prokletá obtíž pro mě. Amulet musím nabídnout člověku a ten ho musí přijmout a nosit. Tento vyvolený bude vůči mně zcela a naprosto fyzicky imunní od okamžiku, kdy si amulet nasadí až do chvíle, kdy na něj zaklepe smrt. To může během lovu způsobit zádrhele. Pokud budu lovit v obydlené oblasti, může člověk s amuletem utéct a vyhledat pomoc a já budu bezmocný, abych ho zastavil. Jejich uvěznění je považováno za útok a proto jim nemohu zabránit v odchodu. V zájmu vlastního přežití se mé lovy musí odehrávat tam, kam se pomoc nedostane. Nejdůležitější je, že člověk s amuletem je mou slabinou. Jediný jejich dotek by mi spálil kůži, úder by mi zlomil kosti, jediné zranění by se mi mohlo stát osudným. Pro lidstvo jsem netvor, ale těch pár lidí jsou netvoři pro mě. Přesto pro mě nepředstavují žádné nebezpečí, vybírám si je totiž opatrně. Musí to být slabé články skupiny, naivní duše, ti, kteří se mě budou příliš bát, nebo ti, kteří budou příliš nemocní, aby mě dostali. Cítím, jak se vzdalují, cítím, jak se vzdaluje požehnaný dar. Vnímám jeho směr, jeho rychlost, tlukot srdce dívky, která ho nosí. Vím, kdy si amulet sundá, aby si ho prohlédla, a pak si ho zase nasadí. Vím, co si myslí, když na to myslí, a vím, že se celou dobu cítí nepříjemně, jako by jí něco sledovalo. Je to tak. Já ji sleduji. I po skončení tohoto lovu, i poté, co amulet odhodí, jí na hrudi zůstane vypálená stopa ve tvaru havrana. Nikdy se jí nebudu moci dotknout ani jí ublížit a ani to nebudu potřebovat. Zmizím a vrátím se, až přijde čas naplánovat další lov, a to až za několik let. Přál bych si, abych stále cítil ty, kteří byli zachráněni požehnaným darem. Nenáviděli mě, báli se mě, nebo mě nakonec nějak uctívali jako přírodní sílu. S jednou z nich bych se rád znovu setkal. Nikdy nezapomenu na ty oči,
Byla to malá holčička a kdyby ještě žila, byla by z ní už jen seschlá stařena. Její zdraví bylo už tehdy žalostné, takže pochybuju, že by žila tak dlouho. A tak jen tak sedím a zatímco čekám, až Mary a její přátelé odnesou Ouija desku do opuštěného skladiště, vzpomínám na své slavné lovy i na své potupné lovy. Obzvláště na ten jediný příšerný a mizerný lov. Toho dne se mé tělo maskuje jako přátelský bohém štíhlé a křehké postavy. Usoudím, že táborníci na nejodlehlejších stranách hor budou ochotnější vzít stopaře, pokud bude vypadat co nejméně hrozivě. A tak ze svého těla udělám hubeného bohéma. Později ho můžu vždycky zvětšit. První pocestní, kteří mě vezmou, jsou příjemný pár s dítětem. Zpravidla nikdy nejdu po dvojicích, jednak proto, že lovit jednotlivce je neuspokojivé, a druhak proto, že amuletový člen páru by měl velkou chuť mě z pomsty ulovit. Ačkoliv to pro mě normálně není problém, při tolika tábornících, kteří se pohybují kolem, si určitě najdu jinou skupinku. Stopnu si ještě dvě auta, dokud nenajdu ty správné lidi. Nakonec narazím na partu mladých lidí a teenagerů, kteří si pod vyhlídkou dělají piknik a dva z těch nejmladších jsou na vozíčku. Dívka na vozíku má viditelný handicap na levé noze, zatímco chlapec je bledý a nemocný. Vypadá to, že jejich starší bratři přivezli s kamarády, i když to neudělali z povinnosti. Všichni vypadají spokojeně a srdečně, ale v podtónech některých nitek rozhovoru je cítit náznak nesouladu. Usměju se velmi potěšeně. Omlouvám se, že vás ruším, lidi, ale má někdo z vás vodu? Vidím, že ti starší si mě ostražitě prohlíží. Jsem snad tulák, jsem snad nebezpečný? Zvednu prázdnou láhev. Došla mi před pár kilometry a když jsem se naposledy napil z řeky, skončil jsem na týden s průjmem. Všichni se tomu zasmějí a ti starší se trochu uklidní. Mám tady láhev, řekne dívka na vozíku, vytáhne jednu z batohu a podá mi ji. Moc ti děkuju, slečno, jak se jmenuje zlatíčko? Marilyn, řekne. A najednou jsem ve hře, na lovu. Díky vtipné konverzaci se mi podaří přimět skupinu, aby mě přijala na noc. V batohu mám konzervy, o které se s nimi podělím. Mám trávu a papír na balení, což všem rozzáří oči. Kdybych nebyl tím, kým jsem, tito mladíci by si tuto noc pamatovali do konce svého života. Jen Marilyn a kluk na vozíku si mě ostražitě prohlíží. Jsi v pořádku? Zeptám se. Odvrátí pohled. Musím si její přízeň zasloužit. Je slabá a její zdraví se zdá chatrné. Hodila by se k nošení požehnaného daru. Nevypadá, že bys byla v pořádku. Moje plíce, řekne, nejsou nic moc, astma. Přikývnu, jako bych té nemoci dokonale rozuměl, jako by mě nebo někomu blízkému také přinesla utrpení. Víš, když jsem byla... Hele, Marilyn, ozve se jeden teenager. Je vysoký a urostlý a podobá se Marilyn. Nech toho chlapa na pokoji. Marilyn obrátí oči v sloup. To je v pohodě, chlape. Řeknu, ona je cool. Kluk se na mě podívá, jako bych byl nějaký mimozemšťan, který nemá ponětí o lidské kultuře. Říká, že cool? Nasadí posměšný úsměv. Jasně, že jo. Poté, co se zapojím do nezajímavého rozhovoru s Marilyn, která vypadá, že je značně ponořená do toho, co říká, vstanu a jdu si odskočit, protože mi to ze sociologického hlediska připadá vhodné. Já na záchod nechodím. Využiju příležitosti, abych zpovzdáli špehoval skupinu a pozoroval jejich vzájemné vztahy. Jakmile se dostanu z doslechu, tedy z lidského doslechu, skupina se obrátí na Marilyn a nemocného chlapce. Bože, Marilyn, ty jsi tak trapná. Nikdy s námi nemluvíš a teď mluvíš s tím vandrákem? Řekne nejstarší kluk. Vy mě nikdy nenecháte mluvit, protestuje. Dívka vedle chlapce, která vypadá jako jeho přítelkyně, ho poplácá po ruce a řekne. Nebuď na svou sestru protivný. Ona je ale asociální podivín, já ne, odpoví. Marilyn se zalesknou slzy v očích. Jdi do háje, Johne. Scéna trvá ještě chvíli, čas, který využiju k naplánování další části lovu. Vrátím se a znovu se posadím vedle Marilyn.
Pořád je z předchozího dění citlivější, i když se mi ji podaří vytáhnout z ulity tím, že se jí zeptám na její přátele, na to, co obvykle dělá ve volném čase, na její oblíbené knihy a tak podobně. Má ráda klasiku s příšerami, třeba Shelleyho Frankensteina nebo Stokerova Drákulu. Žil jsem v době, kdy tyto romány vycházely, takže mi svým způsobem jsou také velmi blízké. Občas musím přejít na konverzaci s ostatními dětmi ve skupině, ale snažím se s Marilyn mluvit, jak jen to jde. A začne se dít zajímavá věc. Něco, co se do té doby ještě nikdy nestalo. Pokračuji v rozhovoru z čirého zájmu. Nejspíš jsem onemocněl. Démoni mohou mít duševní choroby, tak mi to bylo řečeno. Přesto je účinek zřejmý, rozhovor mě baví a proto v něm pokračuji. Amulet jsem mohl představit už dávno, vlastně už před několika hodinami. Slunce mezitím zapadlo a skupinka se rozhodla naskočit zpátky do auta a odjet do 20 minut vzdáleného kempu. Jsou tak laskaví, že mě nechají jet s nimi. Dneska cítím něco divného, řeknu nakonec. Sedíme s Marilyn na zadním sedadle terénáku společně s nemocným chlapcem, který je zamlklý a odmítá jakékoliv pokusy o komunikaci. Něco divného, jak to? Víš, proč se tolik toulám? Nesnáším města. Důvod je prostý, pokud tomu můžeš věřit. Cítím špatné věci. Dokážu cítit špatné pocity. Ve městě je stres, úzkost, smutek, je tam násilí, frustrace a znečištění. Tady venku je příroda, je tu klid. Je tu řád, prastarý řád, harmonický v mnoha ohledech. Tady se cítím bezpečně. Marilyn kývne směrem k přední části vozu. Tak to asi cítíš mého bratra. Cítím ho už delší dobu, teď ale cítím něco jiného. Natáhnu se k batohu a stuhnu. Měl bych? V okamžiku, kdy bude mít amulet na krku, bude pozdě zastavit lov. Tyto mé myšlenky mě zmátnou, takhle to přece být nemá. Proč zrovna já, proč právě teď? Jsi v pořádku? Zeptá se. Přikývnu. A zachmuřený chlapec se na mě tázavě podívá. Jo, promiň. Jak jsem říkal, cítím teď něco jiného, něco, co jsem podél tohoto pohoří cítil už dřív. Myslím, že v těchto lesích číhá něco zlého, tohle by mohlo pomoct. Kousnu se do rtu, když se mi v ruce objeví amulet, sevřu ho v dlani. Marilyn se rozáří. Oho, co to je? Je to nějaký artefakt, nějaká magická věc? Usměju se, ale není to zlověstný úsměv, je bolestný. Jo, můžeš tomu tak říkat. Tohle je amulet, požehnaný havran, je to dar. Ah, moc ti děkuji, pro mě, že? Samozřejmě, přijímáš ho? Je to hezké, to si píš, že ho přijímám. Přikývnu, zaváhám a pak jí ho podám. Něco v oblasti mé hrudi stěžkne, když si amulet nasadí a já nahlédnu do její mysli. Do samotného jejího srdce. Je šťastná, dokonce spokojená, že s ní někdo mluví, že projevuje zájem. Sluší mi? Zeptá se. Sluší. Je zvláštní, jak vím, že i kdybych musel, nedokázal bych ji zabít. Přesto teď lov pokračuje a je příliš pozdě na to, abych tomu zabránil. Děti se utáboří, pomáhám jim. Taky pomáhám Marilyn pomalu slézt z auta, myšlenky se mi v půli cesty mění v kaši, jak o nich přemýšlím. Ten nemocný kluk si mě pořád prohlíží, jako by už tušil, co jsem zač. I kdyby křičel na vlka, k čemu by mu to bylo dobré, osud je pevně daný. Pořád se ztrácíš v myšlenkách, řekne mi Marilyn. Jsem unavený a lesy tady kolem jsou opravdu krásné. Marilyn přikývne, ale taky temné, trochu moc temné, pokud chceš znát můj názor. Marilynin bratr rozdělá oheň, musí ho obklopit kameny, protože uhlíky stále hrozí zapálením trávy. Tenhle les dnes nebude mít jinou možnost, než být svědkem zla. Ať alespoň nezažije oheň. Skupina se přirozeně sejde kolem ohniště, napíchne klacíkem marshmallows a sušenky a přiloží je k ohni. Je chladná, ale příjemná noc. Slyšeli jste někdy o svatojanském duchovi? Zeptá se jeden chlapec. A tak to začne. Podívám se na Marilyn. Ta bude v bezpečí, přinejmenším by měla být. Duch svatojánský se vždycky přestrojí za člověka v nouzi. Nikdy nepoznáš, co je zač, protože ti dá najevo, co se v něm skrývá až ve chvíli, kdy tě má v pařátech. To je až příliš výstižné, Bůh si se mnou pohrál.
Legendy říkají, že to byl malý chlapec, kterého v lese opustili rodiče, kteří ho nenáviděli, a to všechno proto, že byl znetvořený a narušený. Říká se, že chlapec nikdy nezemřel, že ho lesy přijali a stal se jejich součástí. Žádá o pomoc, protože pomoci se mu v životě nikdy nedostalo. Pokud mu bude ještě někdy odepřena, duch svatojánský tě naporcuje, vytáhne ti vnitřnosti a oblékne se do nich. Děti mlčí, začnu tuto lidskou podobu opouštět. Co to vlastně dělám, proč neexistuje způsob, jak to zastavit? Vlastně existuje, ale stálo by mě to život. Zachmuřený chlapec na vozíku zasténá, chytne se a rozkmitá kolečka, pak na mě zvedne prst. Všichni u ohně se jeden po druhém podívají na jeho ruku, pak otočí hlavy tam, kam ukazuje, a obrátí se ke mně. Neusmívám se, už nejsem sám sebou. Jako poslední se na mě podívá Marilyn. Oči se jí zalesknou, když se má kůže rozpadne, a odhalí mou tvrdou a hustou srst, která se vlní, jako bych byl pod vodou. Její bratr vykřikne, ostatní ho následují, všichni kromě Marilyn. Víc než strach a hrůzu, víc než znechucení cítí Marilyn zklamání. Chci ten lov ukončit tady a teď, ale nemůžu. Kdybych teď přestal, šlo by mi o život. Proč? Marilyn zaskřehotá. Zaútočím na jejího bratra jako první, jdu mu po krku a vidím, jak jeho krev stmavlá ohněm prosakuje do listí a trávy. Moje tělo konečně dokončilo vysvobození z falešného lidského kokonu a já jsem volný. Je jen málo tak příjemných pocitů jako měkký zemitý vítr hladící drápy na konci mých pařátů, laskající tisíce malých úponků vyrůstajících z mých úst. Moje pravá podoba je pocitem největší svobody a přesto netoužím po ničem jiném, než se vrátit do své lidské podoby. Marilyn je bílá jako sníh, výraz ve tváři má jako duch, který už dávno opustil své hostitelské tělo. Vidí příšeru, obrovskou krevetu s černou srstí a starodávnou biologií, pohled vyhrazený pro hororové knihy a noční můry. Marilyn otočí vozík a rozjede se dolů do temnoty stromů. Celá skupina se vlastně rozprchla, křičí o pomoc a nechá mě u ohně samotného. Dívám se na něj prázdný, zděšený tím, čím jsem vždycky byl. Dupu na oheň, dokud z něj nezbyde nic než žhavé uhlí. Rozběhnu se za dvěma dívkami, které vždycky stály vedle bratra Marilyn. Přestože jejich těla napumpovaná adrenalinem běží rychleji, než by se jinak považovalo za normální, dohoním je, přičemž téměř nestrácím dech. Takto působí zázraky mého těla. Hlavu jedné z nich přimáčknu ke kmeni stromu, pak druhé vyrvu srdce z těla. S každou další smrtí je mé tělo lehčí a zdravější. Lov mě živí a znovu mě činí celistvým. Ale já jsem prázdnější než kdy dřív. Jeden po druhém se hroutí do mých spárů. Snažím se je zabít dřív, než si mě stačí pořádně prohlédnout. Nechci, abych byl tím posledním, co v téhle ubohé existenci uvidí. Nakonec předstoupím před zachmuřeného chlapce. Sténá a má strach. Od začátku mě vnímal dobře a přesto je odsouzen k záhubě. Ti, kdo jsou nejblíže smrti, mají často tuto schopnost, i když je to schopnost, která je málo kdy zachrání. Je mi to líto, řeknu. Přestaň! Ozve se za mnou třesoucí se hlas. Marilyn. Ohlédnu se a uvidím skamenělou dívku svírající kuchyňský nůž. Neutekla, vydala se k autu, aby našla zbraň. Pošetilá holka. Nemůžu, řeknu. Je mi to líto, Marilyn, ale dělám, co musím. Jsem vázán pravidly starými jako úsvit. Ty jsi mi něco ukázala, děkuji ti za to, ale nepřestanu, nemohu přestat. Zvednu jeden ze svých drápů. Prosím, přestaň. Vzlikne a vší silou zatlačí na kolečka na svém křesle. Přejedu drápy čistě přes chlapcovu lebku. Jeho duše okamžitě zmizí. Cítím ochromující zoufalství vycházející z Marilyn, bolest tak pekelnou, že mé plíce nedokážou nasát vzduch. Nemůžu se pohnout, ne dokud má na sobě požehnaný dar a její mysl proudí celou svou intenzitou do mé. Nůž v jejich rukou se mi zarije do zad. Bolest. Hrozí, že se ze mě vyvrhne celý vesmír. Muka nesčetných lidí, které jsem uvrhl do propasti smrti, hrozí, že zahltí mou existenci. Nad mým fyzickým neduhem je jen bolest Marilyn. Stojí mě to celá staletí nahromaděné energie, abych neomdlel.
Víme nůž s cinknutím dopadne na zem. Výčitky svědomí, veškerý její hněv a strach se změní v prostou všední lítost. Je mi to líto, maličká, zašeptám. Marilyn si se vzlikáním strhne amulet z krku a hodí ho na místo, kam předtím dopadl nůž. Tam, kde byl amulet, se jí zakouří z kůže a vytvoří se tvar havrana. Přede mnou bude navždy v bezpečí, to je má jediná útěcha. Schoulím se do klubíčka a snažím se nehýbat. Každý můj nádech je zžíravá bolest. Bylo mi řečeno, že rána od toho, kdo nosí amulet, může být smrtelná a tady jsem, probodnutý. Černá slizká krev jako olej země tryská. Nechceš to dokončit? Zavrávorám. Najdu si tě. Podaří se jí říct skrze roztřesené nádechy. Slyším, jak se její kola otáčejí, jak praská suché listí, když ujíždí. Jediný člověk, který se někdy dotkl, zmizel v bezměsíčné noci v obětí lesa. Když kráčím ke skladišti, hlavou se mi honí představy Marilyn. S Mary, dívkou, která si koupila spiritistickou tabulku, se děje něco divného. Cítím obvyklý strach a úzkost, přesto je v jejich emocích něco zvláštního. Jakoby byly slabé, jakoby byly zahalené. Prozkoumám okolí, obejdu skladiště, špehuju okny. Vidím 4 teenagery, jak pohybují okulárem po písmenech na desce a snějí se s nervozitou na pokraj. Ti malí blázni, usměju se. Dojdu ke vchodovým dveřím, svléknu svou lidskou kůži a počkám, až se mé pravé tělo objeví na světle. Slunce už skoro zapadlo, obloha se koupe v těch fialových tónech soumraku. Je to ideální hodina pro můj lov. Otevřu dveře, vstoupím dovnitř a zavřu je dostatečně silně, abych se ujistil, že moje kořist uslyší, jak se zavírají. Kolem klik dveří jsem nastražil řetězy. A stuhnu. Dívka s mým požehnaným darem se okamžitě přestane bát. Místo toho její srdce naplní vítězství nad vším. Ale ne. Vstoupil jsem do pasti. Tak si přišel, Egeramone, řekne mi známý hlas. Zůstanu stát a vyděšeně se rozhlížím. Chci být šťastný, že po tolika letech zase slyším Marilyn. Chci jít, obejmout jí a zeptat se jí, jak se jí daří. Ale takhle náš vztah dnes večer nebude probíhat, že ne? Je už stará, stará, omšelá a unavená. Zjistila se, jak se jmenuji, řeknu. Už dlouho jsem ho neslyšel vyslovené nahlas. Každý, s kým jsem mluvila, tě považuje za legendu. Ale já vím, že jsi legenda, která krvácí. Krvácející legendy se dají také zabít. Já tě ušetřil, řeknu jí. Z nutnosti. Měla jsem tě zabít, když jsem měla příležitost. Bála jsem se, ale teď už o tom vím víc. Celý život jsem se snažila tuhle jedinou chybu napravit. Usměje se a udělá na mě gesto. A moje šance to udělat přišla právě teď. Vejde do několika zbývajících střípků světla, které vychází z děr ve střeše. Marilyn je stará a sešlá věkem, i když už nesedí na vozíku. Chodí sice s pomocí berlí, ale chodí. Zbraň drží směrem ke mně, je to kuchyňský nůž. Lidi, řekne, můžete vyjít ven. Mary přejde k Marilyn. Ze stínu se připlíží další lidé. Všichni drží zbraně, čepele, nože, pálky, sekery, všechno. Na všech je vidět vypálené havraní znamení pod krkem. Každého z nich poznávám. Jsou to lidé, kterými jsem dovolil žít a zároveň je nutil uvědomovat si smrt jejich blízkých. Usměju se a najdu v sobě radost, o které jsem nevěděl, že ji mám. Konečně jsem ten, kdo je loven. Ta holka, co koupila tu desku, byla dobrá herečka, řeknu. Moje vnučka, vysvětlí Marilyn. Mary jsem vycvičila dobře. Bylo těžké tě najít a byla jsem si jistá, že bude ještě těžší tě chytit. Přeskakoval z města do města, pořád si měnil vzhled. Byl jsi jako duch. Docela zajímavý duch, ozve se z mé strany starý muž. Vzpomínám si na něj. Byl to historik, jehož kolegy jsem lovil během jedné výpravy. Našel jsem tě v dokumentech starých několik století. Kdysi jsi navázal přátelství s mnichem, který tě studoval. Přikývnu, to je pravda. Ten muž byl hodně podobný Marilyn. Dal ti jméno podle tvé fyziologie. Egeramon. Kolik nevinných si od té doby zabil? Stovky? Tisíce? Příliš mnoho, zní moje odpověď. Udělejte, co musíte, já udělal, co jsem musel, takže se nebudu omlouvat.
Víte, že na vás nemůžu zaútočit, ale to neznamená, že vás nemůžu unavit nebo vám utéct. Otočím se, abych se rozběhl ke dveřím, ale tam už stojí mladá žena s havraním znamením pod krkem. V ruce drží vidle. Nemá to smysl, řekne Marilyn. Každý máme požehnanou zbraň. Strávila jsem desítky let studiem tvé osoby. Možná jsi rychlý, možná jsi silný, ale proti nám jsi bezmocný. Nebudu nečinně přihlížet tomu, jak mě lovíte. A Marilyn se usměje, tak moc mi je podobná. Ta sladká dívka, kterou jsem kdysi poznal, není nikde vidět. Proměnil jsem ji v monstrum, kterým se nikdy nechtěla stát. Ani požehnané zbraně je nemůžou zachránit. Umím uhýbat kulkám, takže vyhnout se jejich útokům bude hračka. Odejdu odsud vítězně, abych žil další den. Zdá se, že Marilyn uhodla, na co myslím. Vyloví něco z kabelky a podá to vnučce. Přimhouřím oči a stuhnu. Je to moje srst, krátký nůž a lahvička hustého černého oleje. Moje krev. Netvař se tak vyděšeně, Egiramone. Musíš vědět, co to je. Jistě víš, co se stane, když se pokusíš ublížit nositeli požehnaného havrana. Rozběhnu se, vyskočím na zeď a pokusím se vylézt oknem. Kulky létají a odrážejí se všude kolem mě a jsem nucen ustoupit zpět dolů, zatraceně. Marilyn položí srst na nůž a vyprázdní na něj lahvičku s krví. Podá jí Mary, která si klekne, položí ruku na zem a zvedne nad ní nůž. Vítězství, tak silné vítězství vyzařuje z té dívky. Tolik si jich zabil. Vím, že je to tvoje přirozenost, ale je to zkažená přirozenost, řekne Marilyn. Kdyby to byl kdokoliv jiný, bylo by mi to jedno, ale tohle je Marilyn. O správnosti těch slov nedokážu pochybovat. Jsou i další jako já, jsou i jiní mnohem nebezpečnější, řeknu. Měla zžít svůj život, být šťastná, brát to jako požehnání. Měla jsi to považovat za dar, zahodila svůj život. Zavrtí hlavou. Po tobě budeme lovit další. Vlastně ti, kteří přijdou po mně, jsem stará, potřebuji si odpočinout. Marilyn vytáhne ruku a řekne vnučce, aby počkala. Když jsi lovil mě, něco se ti stalo, jako bys nechtěl udělat to, co jsi udělal. Trvalo mi roky, než jsem se s tím smířila, ale podařilo se mi to. Byl jsi mnou paralyzován a jako takový jsi mě nechal, abych tě zasáhla a krvácel jsi. Znovu se pokusím utéct a znovu se ozvou kulky, tentokrát zvenčí. Marilyn skutečně našla všechny mé oběti. Začínám panikařit, srst se mi zuřivě kymácí, jsou v přesile. Říkali mi, že lidé jsou po lovu příliš křehcí na to, aby po mně šli. Démoni dokážou být tak slepí. Tady končí všechno, co představuješ, Egiramone. Děkuji ti, že jsi nás ušetřil. To však nikdy neodčiní tvé hříchy. Ne, počkej. Marilyn přikývne a její vnučka si zabodne do ruky nůž obalený mou srstí a krví, nůž obsahující mě, a najednou mnou projede bolest. Tohle je přímé selhání mé smlouvy. Část mého já ubližuje nositelce amuletu a já za to zaplatím. Křičím, padám, zmítám se v křečích. Vidím kolem hlavy různé barvy, jak mě bolest ovládá. Pak ucítím kopanec, ránu, úder za úderem, všechny od těch, které jsem označil a nechal žít. Temnotu v podvědomí, kterou jsem vyvolal u tolika lidí, mě konečně dostihla. Usměju se, když se z mé kořisti stal lovec a život unikal mému tělu a stával se jen slupkou prastarých přísah. Jsme na konci příběhu. Tak co lidi, jak se vám líbil nebo nelíbil právě tento? Dejte mi prosím vědět do komentářů a mějte se hezky. Zatím ahoj!